Borinko, jsi doma ty? Jedna Boruno. No jo. No pojď sem ty. Pojď sem ty. Poběhlice. Jedna poběhlice naše. Jedna poběhlice seš. No. Jasně. Borinko, ty jsi nám dala. Pojď sem, holko, pojď. Pojď sem. Dalečko. Borunko. Pojď. Okay. Aha. To víš, jo. To víš, jo, ty. To víš, jo. To víš, jo. Borinko. Jsi spokojená, jo? No já to... Ty. Jsi blbka naše, viď? No jo. Ty. No jasně. Danečku, nech to. Vendula, máš tu ségru, viď? Jste doma?